Budeme tudy potom. Během show. Jasný. Potichu. Samozřejmě jasný. Diváci, tady jasný. Jenom. Jasný, jasný. Tady spolu čekáme. Ano. Skončí druhý host. Pan Kraus řekne vaše jméno a já vám dám signál. Jo. A pak vás vyšlu tudy. Jasný. Hej, Sani, Fondality, ten děkuje. Hlavně, a ti, to je kvůli, až to skončí, ty. Takže jdu za vámi, jo? Tak. Dobrý den, přeji. Dobrý den, Vojtěch Hemzák, dobrý Zdené, den. Těší mě. Dobrý den, dobrý den. Takže, prosím vás, třetí host. Ano. Začíná to v 7:30, takže při té hře někdy kolem 7:30. Jasný. Tam nebo tam tak se vychází. Jasný. Jakmile řekne naším třetí, je to po písničce. Ano. Je písnička, dobře. Kapela. Potom řekne, že přicházíte, jdete. Ano. Poprosím, vyjdete tady nahoru. Ano. Tady byste si ano. Měli s panem Krause podat ruku. Jasný. Pak se na chvilinku uklonit do lidí. Ano. Tady na tom místě. Ano. On tam si jde sednout a my si pojďte rovnou sednout na to poslední místo. Pojďte klidně sednout. Tady. Jasný. Tady pojď. Tady si sednete. Uvídání, tohle to dáte asi tím pánem před sebe, ne? Myslím si to. Určitě. To jsem musel zadat vás taky samozřejmě. No, jasně, no. Možná ho nemusíme hned na začátku ukazovat, nechte ho takhle. To jsem si právě myslel, určitě, jako. Určitě, no. Určitě, nechte ho takhle a Honza podle mě na to spíš jasný. Dojde. A jsme tady. Kde to jsme? Tak, přesně. Jasný. Jo, jo, a já to říkám pro vás, pro vaši kameru, aby jsme si ujasnili, no. Máme kamery tamhle, takže to vůbec není problém. Jo. A pak už si povídáte takhle, že jo? Jo, přesně, přesně tak. Jo, a vy přesně musíte tak. Mít na pravý ruce, že jo? Musím, určitě. Rozumím, to teda, máte to tak no. Natyčené. No. Chápu. Ne, dobrý, dobrý, v pořádku. Jako chtěl se dát na nohu? Na nohu to není špatný taky. No ne, šel jsem ho tady Honzovi, že by ho tady mohl Honzo trochu, víš, jako... Prudit. No, on co klidně může vzít ode mě, já s ním mám žádný problém. No jasně. Tak jo. Jak se jmenujete? Kdo? No, ten plešatej. No, tak to je jako vy, jo? Ano, to jsem já jsem Vojta. Tak já jsem já a já se jmenuji Matýšek. Matýsek, a kolik ti je Matýsku? No, teď si 2 roky, ne? A od kdy jsi plešatý? Od nolička. Kolika mluví? Od té doby, co se naučil ten Noulan mluvit. Dobře. Dobře, boží. Jo. Jste byl v nějaký soutěži, že? Jo, jo, mě, že? Byli jsme, no. Byli jste? No jo, byli jsme, jo. No, jo. Talentu, no. Jo, jo. Takže se Simonou Matáskou už jste se viděl v talentu asi. Simona Matáskou. Dramaturgyně. Ne, to nedělala? Nedělala. Jeffo tam byl. Jeffo jo, nebo Jeff? Jasně, jasně. Ten tam byl. A ty byl taky plešatej. Jo. Takže teďka jenom tady s váma udělá ještě 2 krotinký povídání. Jasný, na kanál jasný. A na Proprimu ještě, jo? Jo. Máte představu, na co se vás Jan Kraus bude ptát? Tak představa byla taková, že musíme být připravený a oddaný společník. Tak bych to nějak tak řekl, jestli to říkám správně. Ty vždycky. Dobře. Je naopak něco, co vás by zajímalo na Janu Krausovi? Máte jedinečnou příležitost dneska se na něco zeptat? No, mě třeba. Mě překvapilo. Mě taky. Tak to řekni ty. Mě překvapilo, že na té fotce nahoře je stejně velký jako já. Jo. Ale já mám pocit, že bude menší. Jo, přesně tak. Poslední otázka z mé strany. Jak se cítíte teď tady před natáčením? Máte trému? Trému máme už od rána, že jo? Přesně tak. Já jsem musel natírat plot, aby se trošku odreagoval dneska ráno. Tak jsem měl štětku v ruce. Z toho ti to šlo do dřek. A natíral jsem. Mhm. Nervozita, hlejte se. Mix. Samozřejmě, první, co je radost toho. Druhá věc, obavy z toho. A třetí věc, jsme tady, nedá se couvnout a těšíme se. V každém případě převládalo to, že jsme se obrava těšili. Jo. A ještě jedna otázka. Není ostuda ve 2 letech nosit plenky ještě? Ty poslouchej. Jsi nějakej, víš co? No, zatím nám to nějak nejde, no. Dobře, tak jo, děkuju a přeji hezký večer. No tak, pravda je samozřejmě taková, že my jsme vystupovali na lodích, já jsem vlastně vystupoval, nebo vystupoval do dneška na výletních lodích. A tam jsem vystupoval jako kouzelník. Tak jo. Ano. A tenkrát v roce 2003 jsme vystupovali na ty lodi zároveň i s pánem, který byl psychomluvec. A už tenkrát mi napadlo, že by to bylo špatná věc, to zkusit a dělat něco podobného.
lidi se smáli a mě to strašně bavilo. Já jsem se vždycky snažil, aby moje publikum se pobavilo. Takže tam vznikl ten nápad a pak už jsem jenom sledoval trendy a začal jsem, objednal jsem si moji první loutku a zkoušel jsem před zrcadlem, jak mi to bude a snažil jsem se nějakým způsobem dělat tak, aby se lidi bavili. To jsem si nikdy nevšiml. A co vás přineslo účinkování v Československém maratonu? No, otevřelo nám to bránu do českého show businessu. To si řekl přesně. 12 milionů sledovatelů na YouTube, vlastně od té doby, co jsme skončili, nebo co bylo naše 8 představení talentu, tak jsme se vlastně nezastavili. Zastavili jsme se díky koronavirusu. Takže to je úžasný a krom toho jsem za ten rok a půl vytvořil úžasný tým lidí, kteří se starají o to, aby jsme měli bookings a o to, aby naše představení byly vtipný, což je Redhead Music a Jirka Jakima, který pomáhá s textama. Takže určitě jsme pilně pracovali. A jo. Prozradíte, co chystáte? No chystáme, samozřejmě. Mám hlupu radost z toho, že vlastně nějaký divadlo se zrušili, a díky koronavirusu, ale hodně jich přibylo a máme tur, na podzim jdeme tur po České republice a budeme mít dětské představení a pro dospěláky máme další loutky, takže máme dvě představení a teď tam plně pracujeme a těšíme se na to, protože máme nové loutky, který se jmenují jeden z hlavních protagonistů pro večerní představení bude Dežo. Dežo z Mostu, potom máme Sergeje, teď je z Ukrajiny, potom máme dědu Alojze a tady Matýska. Takže to je takové představení pro dospěláky a už jsme měli to představení pro firemní akce a bylo to úžasné a lidem se to strašně líbilo. Tak mám z toho velkou radost a už se těšíme, že bude podzim. Děkujeme. Tak jo, paráda. Děkuji. Já děkuju. S tohle figurou? Tak já jdu dozadu. Já jsem zeptám, jestli tady mám šatnu někde? Jdeme do šatny. Hele, a kolikátý jsme? Třetí. Co to je třetí? Třetí to znamená tolik. Třetí. A kdo je tam před námi? To uvidíš. Aha. A kdo bude po nás? Po nás? Jo, to nevím. To bude konec. Konec? Jo. A ty to bude konec? Ježíš, ne, ty bude konec, já nevím, kdy bude konec, člověče, furt. Až bude konec, tak bude konec. Nebuď nervózní. Nejsem. Jsi. Nejsem. Jsi. Já nejsem nervózní. Ty to cítím, jak se klete ta tvoje ruka. To vidíš, že jsi nervózní. Tak jsem trošku nervózní. No, a už měl toho. Kde máš kačenku? Dole. Káš? Opatrně. Opatrně. Tak, a teď už čeká, ne? Ve třech. Je, já se těším. Těšíš? Mhm. To je dobře. Já se vlastně taky těším. No, že to nejde, to znamená tady je. No tak těším se, ale nedávám to najevo. Hm? No, tady mělo dejt odráceně, ne? Já jsem loutka, ty jsi člověk. Tady jsi se měl těšit a snad. Vytisil jsi si zuby? Jo. Ukaž. To co to je? Moje. Jsi dobrý, ty něku, měj svoje zuby. Mě 52 roku. No, právě. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Zdeněk Polach. Yeah.
letos, ne? Jak se to tady jmenuje? No to se jmenuje Archa. Konec světa? Ne, konec světa není, zaplať pámu není, ale jsme v talk show. Če? Talk show. Jaká talk show? No tady je talk show. Pana Jana Krause. Počkej, Jan Kraus, to něco říká. No ano, to je přeci ten pořad, jak vždycky začíná a říká, je tady pan Vodvárka. Nekecej, on je tady. Je. Kde je ten Vodvárka? Tamhle. Můžete si toto udělat fotografii? Je, tak to je úžasný. Tak lidičky. No, to jdej. Chci vám říct, že už to mám za sebou. No, tady na to je vidět. Už jsi takový klidnější. No, takže vás zdravíme, nebo se s vámi loučíme před přenosovým vozem. Co to zase to jídáš? Ale, oni vědí. No, a chtěl jsem vám říct, poděkovat panu Krausovi za to, že byl tak úžasný. Ty se ptal, kde je ten pan Kraus, tak to je on. Aha, já myslel, že to je nějaký nový kolega. No, on to tak svým způsobem trochu kolega je. Nicméně, máme to za sebou, hurá, těšíme se na vás v divadlech. Jo, jo, ahoj. Nazdar.